Určitě se vám bude líbit, je o ševci Plavánkovi a jeho Madlenci. Ale pozor, kdo se nám do té naší pohádky ne, po cestičce od zámku se mě podívá. To je ale ráma. Víte co? Raději se schováte a vy sedte. Ani neboj. Určitě se vám rád. Vy vaše vysosti, tady je to nejlepší a nejvíc. A pozor tady na kamínek, aby nejjasnější nožička pana krále neráčila zakopnout. To by už mohlo stačit, ne? Jsme daleko. Moc daleko, protože nás, Dupy Dupa prvního, zboží vole krále, volej nožičky. Jak vaše nejjasnější milost ráčí, jsme daleko. Jsme přesně tam, kde jsme měli být. A kdyby se vaše nejbohatší milost podívala tamhle tím směrem, tak vidí přímo do proužkovaného království. A ať si vaše nejlaskavější milost ráčí všimnout, je to přesně tak, jak jsem říkala. Tráva je tam zelenější, obilí vyšší, dobytek tlustší a lidi jsou tam spokojenější. A to všechno ráčí dělat na kruh vašemu nejblahozvolnějšímu blahorodinu. To je hrůza. To si opravdu nemůžeme nechat líbit. Co s tím uděláme? Taková. Kdyby vaše nejlaskavější milost dovolila, už jsem učinila potřebné přípravy. Povolala jsem vojsko a zahájila přípravy válečného tažení. Ale výsosti má to jeden malý ličkatý háček. Háček? Vojáci nemají boty. No tak to je ale prekérní situace, když vojáci nemají boty. Tak honem povolat čerce, až boty ušijou. Vaše nejmilostivější výsosti, podle mých informací, máme v našem království ševce jenom jedno. Jedno? Nějakého klabánu. Kdyby vaše nejmoudřejší milost ráčila dovolit, máme tu jeho chalupu přímo při cestě. Zastavili bychom se tam. A já bych vydala potřebné rozkazy. Samozřejmě, Raková, samozřejmě. Tak jo, vyřídej to a já zatím chvilku počkám. Prosím, milosti. Slyšeli jste to? To se nám na začátku pohádky, ale dějou věci. Ta generálka s králem se mi vůbec nelíbí. A ještě ke všemu, jak jsem spěchal, abych byl u vás, přehlídl jsem hlemíždě, který šel na zelených poloslaček. A kdyby jenom přehlídl, já o nich zakoupil, upadl a natáhl se jak dlouhý, tak široký. A všechny ty pohádky, které mám tadyhle v té nožničce, se mi nějak promíchaly. Věřte mi, sám jsem zvědavý, co z té míchanice jenom bude. Co pak s tím uděláme? Co myslíte? No přece to, co se v divadle vždycky dělá. Zazvoníme na pohádku zvonem. Aby všichni věděli, že pohádka už začíná. A potom pomaloučku, polehoučku, otevřeme oponu a podíváme se ševci Plavánkovi. Tak je veselo každý den od rána do večera. A kromě toho Plavánek je vyhlášený švec široko daleko celé pohádkové říši. Každou boty umí spravit, boty umí neplačí, v létě chladí,
vodou a když prší jako u nás v Kanku, můžete běhat v vodičkách vodní celý den a pořádně máte syp. Tak pojďte honem na pohár. Mezi těma houbama, co jsme měli včera k večeři, byla nějaká mračivka nebo mrákavice. Celý den se nezasměješ. I ta písnička, co jsme dneska si zpívali, ty nějak kulhá na jednu noci. Holka, nejsi ty nakonec nějaká nemocná? Ale kde pár, tatínku? To se vám jenom zdá. Uvidíte, že za chvilku bude všechno v pořádku. No, jenom aby bylo. Já se pro jistotu zeptám tetky Jojdánkové, jestli nemá na tu tvoji smutníčkovou náladu nějaký to koření. Snad si nemyslíte, že kvůli mně se tetička Jojdánková honem poběží. Ta má jen A poběží, to víš, že poběží. Má tady totiž boty, nedávno si je ke mně dala, abych je trošku poopravil. A znovinka dneska si pro ně má přijít. Jo. A prosím tě, jaký to může mít tetka Jojdálková starosti? No, nedávno se prý v chalupce zastavil generál našeho krále a že prý musí pro královské vojsko udělat velké větrově trocelové masti. No tak tetička od rána do večera lítá po lese a sbírá troce. Je trocel říká, tak to je moc vár. Protože to je jako kdyby se nám ztratila písnička, děvenko, protože když potřebují vojáci jitrocelovou mast, tak to bude hodně bolesti. Protože, a když ji potřebují hodně, tak to znamená, že ty bolesti a toho trápení bude taky moc hodně. Pro pána Jána, snad nechcete říct, že se chystá? Už to tak vypadá, děvenko, už to tak vypadá. Teď ještě můžeme čekat, že si pán generál přijde pro svoje vojáky objednat nějaký ty boty, aby se jim dobře mašírovalo. No a to bude moc zlé. To vypadá, že bude válka. Ubude písniček a přibude pláče. Ubude koláčů a přibude hlad. A s tím by se ale mělo něco udělat. Ale to víš, že by se mělo, ale je nás málo. Musí nás být víc. Šéfče, jsi doma? Podle toho pro koho? No pro koho? No přece pro mě. Pro generálku našeho pana krále Dupidupa I. Pro generálku Raplovou. A co pak chce paní generálka Raplová od obyčejného šéfce? No co by asi tak mohla chtít od obyčejného šéfce? Boty. Pořádné vojenské boty. Takové boty, ve kterých, když voják šlápne, tak 7 let tráva neporoste. A pro každého 2. Stačí 2. To pána Jána
to náhodou nebylo nějaké vojenské tajemství? Jaké pak vojenské tajemství? Než jste přišla, tak jsme si s tatínky povídali, že dneska si má pro boty přijít tetička Joudálková. No a tatínek pro ní nemá ještě ty boty hotové. A to nadělení je, že tetička Joudálková už jde, viděla jsem jí na cestičce od lesu a vykračovala si to pěkně za ostem. Tak to vidíte. Kvůli vám jsem zneškal dodělat ty boty a to se ševci, Labánkovi ještě nikdy nestalo. No, snad nebude tak zle. Teďka si chvilku počká. Vy si s tím pospíšíte a pak dáme dohromady zase ty moje boty. Já se vám zatím podívám kolem chalupy. Jen pojďte dál, teta. Jen pojďte dál, už na vás čekáme. Naše Matenka má od rána nějakou mračistku a nějaký srdcebol. Snad se nám ta holka někdy nakazila. Ale kde pak, tetičko? To se vám pouze tatínkovi jenom zdá. Tetičko, když takhle chodíte po lese a po loukách, nepotkala jste náhodou toho černého kocourka? Každou chvíli se někam ztratí, jako by se do země propadl. Někdy mi sedí celý den na klíně a nechá se hledat a šimrat. A když mu nalou trošku mlíčka nebo smetany, tak je ten nejspokojenější kocourek. Nepotkala Matenku. Nepotkala, ale od teďka si budu dávat velký pozor. No, víš, on se nám taky ten kocourek mohl někde zamilovat. Ona láska, děvenko, ta není jenom pro lidi. Šéfče, nenecháváš mě tady nějak dlouho čekat. Mám důležité jednání. Už to je. Boty jsou jako nové. Dal jsem na ní kousek kůže, co mi zbyl po mém dědovi, co byl taky švec. A ten říkával, že je to kousíček kůže z čertovského kožichu. A takže prý dokáže s botama udělat úplný divy. Vyzkoušet, to máte pravdu. Ona ta čertí kůže plní zázraky. Občas se nějaká najde. A když si někdo nechá udělat boty, tak je do smrti roztrhá. No, mistře, padnou jako lití. Hned bych mohla běžet až nakonec světa má. Tači dodal slova. Že bych se měla nakonec tou čertí kůžej pravdu. A co jsem dlužná? A jen to nechte, teta. To máte ode mě za krapet toho čaje, co dáte tadyhle mapu. Na to je jen srdce bolení a na tu mračivku. I dám ráda. A ještě přidám kořen kozlíku. Z toho by se ten kocourek netoulala, držel se u chalupy. A nebo ho dejte vykastrovat. Tak s pánem Bohem a děkuju. S pánem Bohem, počkejte do svého prachu. Teda, šéfče, já tě nechám zavřít, až budeš černý. Do hladomoru, abys věděl, jak se máš chovat. Takovej poklad doma dá a on ho dá zadarmo. Nějaký tetce na boty. No, počkej, budu si na tebe stěžovat našeho pana krále. Pro krynka pánička, paní generálová Hrachová. A co jsem vlastně provedl? Co jsi provedl? Ty nevíš, co jsi provedl? Ne. Zatajil si, že máš doma ten kousek kůže. A to je zločin. Ten nejtěžší zločin. Takový poklad patří na boty jenom mrknosti. No těž se. Vlastně netěž se. Kroutíš. Dá mi to bylo jedno. To je najdou spěchu. Ale mě porazil. Tatínku, představte si, že se nám kocourek vrátí. Nekecej. Koukáte? A on to ten náš kobenatý kocourek. Lákala jsem ho na mlíčko.
ale on místo toho hop dolů ze střechy a mazal rovnou do lesu. Tatínku, tatínečku, já se tam za ní proběhnu podívat, aby se mu něco nestalo. Tak upaluj ty třeštědlo a láky jdou opravdu jenom na mlíčko. A do večera, ať si doma, kdo ti povídá, ona se vám ta holka snad do toho kocůvra zcela zfanfrněla. Tak to se nám v té naší pohádce ale děje většinou. Každý jenom pospíchá a běží. A nakonec tady zůstaneme sami. Tak co? Chcete se koukat, jak švec Klabánek švecuje? No, ne, že byste se od něj něco nenaučili, to ne. Ale když on si Klabánek zrovna při práci nedává pozor na jazyk, a když se mu něco nevede, nebo ho něco nazlobí, nadává, až se hory zelenají. Zrovna teď ho generál Karaková pěkně nazlobil. Co tak asi tak žalobnička obžalovaná dělá? Jestli pak už stačila žalovat panu králi. Pojďte, necháme chvilku Madlenku honit kocoura po lesté. Ševce Klabánka přitloukat podrážku a Petru Jojdálkovou sbírat nitrocel. A půjdeme se podívat za kout s propadenou generálkou. Vaše veličenstvo! Vaše veličenstvo! Vaše veličenstvo! No tak vaše veličenstvo, jak to, že tu nejste, když vás volám? Vaše veličenstvo! Už co? Už to začalo. Ale přísnosti, Polina ještě nezačala. A až začne, tak vám dám vědět. A vyhrajeme. Určitě vyhrajeme. Dnes jsem se dověděla velmi důležitou zprávu. Výsosti. My můžeme mít tajnou zbraň. Povídal se Klabánek, že ty čertí kůže má čarovné účinky. A boty z té kůže ušitý běhají sami a netlačí. Výsosti. Armáda v takových botách bude utíkat, jen se za ní bude prášit a za chvíli budeme v proužkovaném království. Raklova, ty mě chceš něco namluvit, ale dej si na mě pozor. Jak bych mohla výsosti? Radši se zeptat Petky Jojdálkové, kořenářky. Ta to taky říkala. A dokonce ona nosí boty spravované tou čertí kůží. Ona vám to dosvědčí. Dokonce říkala, že ta čertí kůže má všelijaká jiná čarovná kouzla. Výsosti. My bychom z té kůže mohli udělat třeba... Ne, ale třeba by šlo udělat... Ne, to taky. Ne, výsosti, ne. Výsosti už to má. Hele, a proč pak mě nic nenapadá? A proč pak jich nic nenapadá? No. Máš školu, kvalitní, kamínskou, vysokou, 3 patra. Výsosti už to má. No, Co potřebuje voják, když šturmuje? šavly. Šavly taky. Boty taky. A lokální vojenský boty. Ale potřebuje buben. Výsosti. Takovej buben dává rytmus. Takovej buben, když dobře zní, tak nahání
strach celému okolí. Výborně, No, Raplová. Už to vidí, jak ta naše armáda pokoruje vepředu ten bubelský čertovský kůže a pum, nahání hruzu a strach a pum, a všechno živí se před tím přese a utíká a kdo neuteče, toho naše armáda nech a výborně, Výsocký, výborně! A tak těma vojákama budu já a na nohou budu mít boty z té čertovské kůže, tak, a kam dupnu, tam 7 let tráva neporoste. Právě, Výsocký. A tak mi napadá, jak že máš tu kůži? No, kdež pak mám tu kůži? No zatím ji nemám, ale najdeme ji. Říkala teďka Jojdáková, že se občas někdy najde. Najde se, určitě se najde. Tak to si mi udělala radost. No, jsem rád. Si mi teda potěšila, tak ona se najde. Určitě se najde. Určitě. A co budeš dělat, když se určitě nenajde? No. Co když ji najde třeba nepřítel a udělá si s ní vojenský buben a boty pro vojáky on? No? To ne, veličenstvo, to ne. Nevíš. Nepřipadá, no nevím. Nevíš, no? Nevíš. A já ti to povím. Ty tu kůži najdeš a když ji nenajdeš, dostaneš nějakou pěknou novou šavičku, postavíš se do čela armády a budeš proti tomu bubnu bojovat. Tak, a teď koukej na tu čertí kůži. Ano, veličenstvo. Doklovou, tak jste to slyšeli. I dva výtečníci skutečně chystají vojnu. A to je pro lidi vždycky neštěstí. A kde je neštěstí, tam je pláč, slzy, naříkání a bolest. Ale to my přece v naší pohádce nechceme, že to nemůžeme dovolit. Pohádka má veselá a basta. Víte co? Já s tou mojí možičkou zase trošičku zatřepu. A možná si tam ty pohádky srovnají. Tak co, jak to tam vypadá? No, se musím podívat. Je, pro pánička. To jsem tomu ale dal. Ne, abyste se polekali, až se dozvíte, kam jsme se s tou naší pohádkou dostali. Topil,
4. Dělá, jako by měl počítat. Ale neumí. Ticho. Když je ticho, tak nechci slyšet ani pšouk. A když je pozor, tak se ani nemuká. Kdo nekouká, to už nehraje na kukanou. To je ticho a nastoupit do řady. Nikdo netuká, máme nástup. Já chci vedle Kardaše. Hele, Kardašová je řečice. Ticho! Budeme se rozpočítat. A proč? No, protože někdo chybí. No to je ovšem vážná věc. To se musí rozpočítat. Kuku. To už zase hraje. Ne, drnáč, chybí. Tak honem voláme. Vymáš! Hurá! Sláva! Vymáš! Hurá! Drnáč, zase roha. Tak koukáš. Ne, koukám. A koho hledáme? A hledej. No přece. Jo. To nevadí, tady nikdo nehraje, tady nikdo Tak to bychom se měli rozpočítat. To bychom se měli. Druhá. Ticho! Já to věděl, ticho! Já to věděl. 2 chybějí. Normálně vždycky chybí jen 1. A ten 2, jak já to řeknu šéfovi. Pozor, ale vy jste se nerozpočítal. No ano, vy jste se zapomněl rozpočítat a měl jste být druhý, takže to jsou ty 2, co nám chybějí, takže nechybí nic. A podrnáč už to má zase bude se naválet někde za komínem. No. Haló, tak pojďme volat všichni. Co je? To není mlíko, to je slina. Jsem se poslechl. Ne, je to mlíko. Dostal jsem jí plnou misku. Sladká a voňavá. Dneska mě nejmí, dneska mě nejmí hodinu drvala za ušima. Ne, a já jsem po člunku předl, až jsem z toho usnul. No, nezavolat mě, tak promeškám nástup. Děkuju vám, kamarádi. To je potřeba s tou důstojnost. Chodit na zem a za misku smetany se proměnila za kocouka a loutě.
a nechat se trvat za ušima. Drnáči, jako co to máš lepší, protože jako vohnivej pes bys vůbec nic nedostal. Pozor, šerst, jste hradě, nemluví, kolem, duše, Prosím, děti, no pusť. Že vám tam pohov. A to zapomeňte. Žádný pohov nebude. Naopak. Budou se rozdělovat služby. Bude se pracovat. Tady v té knize osudu je napsáno, co se má stát a co se také stane. Například to, Příštíky do pekla bude dneska nosit Štětín. Rozuměl Štětín? Jak se Malinka, já jsem taky nejstarší tady. Pojďme tady to vědět, mladé. Nekecat, neremcat, neodloupat a koukat dělat. A si ti nahoře přestěžujou. Pokračujeme. Ale je psáno tady v knize osudu, že je to najdu z telefonu, bude mít, to kecat teplíce. Už jsem tu 333 let a ještě jsem vůbec telefon. Co je tady? Smík ho! Takej, snehuš. Nestrašuj. Zkračujeme osudu. V té knize osudujeme. Počkej mi pod kotlem. Mají dneska karnáš a řečice. Prima, horko tady a ještě u kotle. Tak pozor, službu v kuchyni, no schválně. Službu v kuchyni má Kontice. Ta to vůbec neumí, šéfe. To tady budu vracet. Já mám ještě konzervy. Kolik nechce toho, jo? Co je psáno, to je dáno. Já vařím a vy to zrovníte. Ne, víte, co se říká? Co se v pekle vaří, to se v pekle snídá. Vlevaj se. Stejně budete jistý. Lucifer, že? No samozřejmě. No, ale dneska zrovna je na podporu. Mám někde nějaké důležité jednání. Nebudu tady. Oběd si dám někde cestou. Já tady dole na kolovačce. Šéfe, vy jste mě vzal taky sebou. Prosím, já bych taky jela, když už se nekouká. Nic takového. Budou rajony. Se snaží číst, untovat a uklízet. Napasat kýble, hady, košťata a začít uklízet. V knize osudu se píše,
že dnes bude v pekle velikánská sláva. Nepotrhejte! Jste stejně to, bude nějaká státní na návštěva a my z toho budeme mít jenom hodně práce a kudrnák se zase ulije a bude řekněte, zapomíne. No Kudrnáč bude mít dneska velice důležitou službu. A to službu splněných přání. Pak se mladý koukej snažit a si peklu pro změnu zase k prospěchu. Chcete všichni práci, tak hračte. Do práce, víře. Chtěli práce, Kdybyste asi rádi věděli, co taková služba splněných přání znamená. Ví to snad někdo? Asi ne, tak já vám to vysvětlím. Tak třeba kuchařka peče v troubě pekárnice, nějak se zapovídá a všechny ty buchty se jí připálí. No je to v steku, ale ona jen řekne, zatracený buchty, čert je ven. No a ten čert, který má službu, hned letí na zem, popadne ty buchty a maže s nima zpátky do pekla. Zatracený hranec těžkej! Čert, aby ho vzal! Viděli jste to? A to je tady každý díl. Peklo už má plný sklady. Nedávno někdo řekl, to aby čert na koze jezdil. A to jste měli vidět ten tanec. Zkrátka ta funkce, co dostal Kudrnáč, je moc a moc důležitá. Tak se dívejte, co se v pekle předvídá. To je ale počasí! To se snad budou čerti ženit! Tak jste to slyšeli? Už je to tady. Bude svatba. Kudrnáči, jak to opření, nepřežení. No já, a proč? Vždyť já jsem jako ještě mladý a vůbec nevím, jestli by mě Madlenka chtěla. No, tak máš přece službu, ne? Jo, a Madlenka. Jaká Madlenka? To jsem pleteš nějakou Madlenku, no to jak těžit viděl, aby si čert z pekla bral za ženu nějakou Madlenku. Šéfe, vaše pekelné veličenstvo, Kudrnáč, už další dobu opouští peklo, než na něho sem a líbí okolo Madlenky. Co mám? Do toho ještě mi to nechat ocásku. Šéfe, a nechává se hodní napájet,
pečování, maslení a trouskání. Nebude. Podíváme se do tvůj osudu. Kohoře si to ten čert kudrnáč vlastně vezme. Tak na to vypneme. Ale to se na to podívejme. Kudrnáči. Všichni poslouchejte. Tady stojí psáno, že ten čert kudrnáč, aby splnil přání našeho klienta, tak se bude ženit a za ženu si vezme čertovou babici hromnici. za ženu babici hromnici, ale to snad není možné ani v pekle. Víte co, já s tím pytlem zase trošku zatřepu. Snad se tam tu pohádky srovnaly. Tak,
teď, abychom se podívali, co bude dál. A podívejte se, tady bude dneska asi nějak přeplněný les. Kdo má nohy, utíká se. Paní generálka se vydala hledat pro pana krále Čertovský kořen. Tetička Jojdáková hledá i pro sebe, Madlenka Kocourka a Kunáčka. Ten snad pokladil. Bude jít tady. Raději půjdeme z cesty. Co jsem se v tom lese ale zamotala. Před chvílí jsem viděla až nakonec. Cestička přede mnou byla jak zametena. A najednou blázo. Motám se tu jak nudle v bandě. To zrovna teď určitě potřebuju, abych se tady ztratila. No, to určitě. Teď potřebuju najít Petku Jojdálkovou, ale s takovou ji asi nenajdu. To jako by mi čepici na hlavu narazil. No, když to nemáme nic těžšího, tak to já rád. Od toho tady přece jsem. Zatracený! Vítr ještě že mi tu čepici nevzal. Ale zamotal se mnou pořádně. Odkud pak jsem vlastně přišla? Co jsem hledala? Jojdálkovou jsem hledala. Tady není. Podívám se někam jinam. Kocourku, drdáčku, no tak, tady v lese se nemůžeš dovolat. Kocourku, nemůžeš se ti dovolat. První myslivec, který by tě potkal, by tě zastřelil. Kocourku, kde pak? Tady není. Kdyby věděl, jak mi je bez něj smutno. A jak se po něm stýská, tak by se nám od chaloupky nehnul. Jestli mě ho nikdo najde, tak mu zapodám své Ježiši Kriste, opravdu svíče? Tebe jsem u nás v Lákovém království už dlouho neviděla. A víš, když jsem se tě trošku lekla, a to máme prosím u nás za chalupou vodníka, na palouku tančí husavky a když jdu občas na houby, tak potkám loupežníky, tak bych se vám neměla. A co jsi to říkal, že nemám říkat? No, však ty víš, že když ti někdo najde toho kocoura, tak ty mu za to dáš to. Co je to? Duši. Duši za kocoura. Prosím tě, to by se snad čekal. Kde pan duši? Za kocoura bych dala možná tak 10 rubiček, to ano. Ale kde pan duši? Je 10, jo. Tak 10? Je. Na mou duši? No, tak už mě můžeš rovnou začít dávat. Počkat. Na co dělá kocourka? No, než dojdeš domů, už tam bude. Tam, co obvykle se dává, na okně mezi muškátama. A bude čekat na tu tvoji hutičku. Tvarovou. A taky pusinku na komáči, toho má taky rád. Poslouchej, kupáči. Jak pak ty to všechno tak dobře víš, co? Že ty se díváš no, a ty se tady vlastně vzal a co děláš u nás v pohádce? No počkej, to je strašně otázek najednou. Všechno jedno po druhém, abys to mohla dobře strávit. Na co že se to ptala poprvé? No, jak se to vzal? No, to je jednoduché, občas bydlím kousek losu. Jak to občas? No, protože to mám domů pěkný kus cesty. A doma, tam mě nic dobrýho nečeká. Kdyby si věděla, co mě doma čeká a jak jsem z toho strašně nešťastný. A co děláš? Čekám, až mě zavolají do služby. Dej si někdy najít. Někdy ano. Misku mlíka, teplýho. To je dobrota. Tak to si na to stejně jako náš kulturek udrnáš. Nechceš buchtu?
Tvarohovou? Tvarohovou. Tak jo, ale musím běžet, já si jdem s sebou. Vypadá to, že mě někdo potřebuje. A ty utíkej domů, Marlenko. Ten kocourek tam na tebe bude čekat. A já si pak vyberu tu odměnu, jo? Nezapomeň, 10 rubiček. Viděli jste to? Panečku, to byl černý malovaný. A vypadal docela hodný. Žádný ani blablabla na mě nedělal. A kdyby neměl ty rohy a ten čertovský ocas, tak by z něj byl docela pohodný kutrnáč, co říkáte? A jestli měl pravdu s tím kocourkem, tak to si musím pospíšit, aby na mě doma dlouho nečekal. To se nám to pěkně vyvadilo. Jestli pak jste poznali, že ten kocourek, co tak často navštěvuje Marlenku, je ten čertový. No určitě jste to poznali. A taky určitě jste poznali, že se kudrnáčovi Marlenka líbí. Hlavní věc je, že se jí ten kudrnáč líbí. No jen pro mlíčko by za ní nechodil. Ale Marlenka to ještě neví. Však ono to všecko dopadne pohádkově. Jen, aby nám to někdo neskazil. Ta generálka Raková by mohla ještě něco provést. A podívejte, o tom se mluvá nedaleko bývá. Tam asi to vykračuje, ani pod nohy se nepodívá, po houbách šlape, do mraveniště kope, je to ale halada. Honem kričet mě tady nevidí. Stát! Zastavit stát! Okamžitě stát! Co to tady bylo za to červené stvoření? Aby to tak byl nějaký špion nepřátelský, nebo zvěr. A já zrovna teď musím najít tu tetku Jojdálkovou. Jojdálková! Jojdálková! Tetičko Jojdálková! Sakra, kde ta baba může být? Hromady do Petržele uhodil. Řekne mi snad někdo, kde mám tu babu Jojdálkovou najít? To aby snad kvůli tomu čert vyletěl z kůže. No jo. Tak to mi neměla dělat, Teď abych kvůli ní sundával kožich. Teď co si vemu na sebe? A jak pak splním ten slib, co jsem dal Marlence, že na ní budu čekat na okně mezi muštákama. Bez kožichu. Ale počkej, ty generálská. Jen co budu moct, já ti to všechno odvedu i s úrokama. Co já si teď počnu bez kožichu? Já už vím. Tak jsme se dočkali. Už je to tak. Chviličku jsem nevěděl, chviličku jsem nedával pozor. A už je tady problém. A jaký? Kudrnáč musí vyletět z kůže, protože má službu. Marlenka se kvůli tomu nedočká svého kocourka a po našem pohádkovém lese bude obíhat čert bez kožichu. No to je ale pohádka, to vám povím. Honem s tím musím něco udělat, abych to trošku napravil. Tak, snad jsem to dal trošku do pořádku. Jak se na to koukám, tak myslím, že jsem to do pořádku dal. Co pak to k nám utíká za Andělíčka? No ne, abyste se mi smáli. Učil jsem si nějakou košili ze šňůry pro tu dobu, než tady budu pobíhat bez kožichu. Ten si tady schovám pod stromek, snad ho tady nikdo nebude hledat. Tak a teď se poběžím podívat za Marlenkou.
Teda řeknu vám, že to těch Klabánkovic chalupě pěkný kus cesty. Co pak já řeknu Madlence? Asi jako mě asi přivítá. No, gudenáči. Mličná ani smetanová, ta to asi nebude. Hubičková na nosánek, to asi taky ne. No, jen aby to nebyla koštětová. Nejradši bych to nechal na zítřek, ale to nejde. S pravdou, s tou se musí vést. Co tady chcete, dovolněnec rohatá? No máš jít zpátky do pekla. Madlo, nadežení ho. Milost, mistře Klabánku, já jí vrátím, já jí vyperu. Hlavně, prosím vás, učte mě jí, víte, já jsem pod tím úplně nahatej. Já se nevidím. Já jsem koži. A co pak to jde? Čert bez kožíku. No, nejde. Do pekla se s ním vrátit, jen když vrátím hříšnou duši zlýho člověka. Madlenko, přimluv se za mě. Vždyť já jsem tak nešťastný čert. Doma mě chtějí oženit s hromnicí, a tu nemám rád. A tu, co mám rád, na mě bere koště. Je to skutečně pravda, co tady povídáš? No, to se ví, že je. Pravda pravdoucí. A jak pak nám to dokážeš, co? No, jak pak to dokážu? No, hele. Viděli jste to? A co jsme jako měli vidět? No nic. No, to jsme viděli. A kromě toho tady mám pošlapanou a pokryvanou podlahu. No tak vidíte, kdyby to vyvávalo dřívávejc, tak jsem duhnul, plivnul, tady by se zakouřilo, zahřmělo, zasnědilo to tady síra a místo mě by tady byl třeba ohnivej kůň nebo nahatý havada. No to by No ale
ještě umím kocourkat, ale teď mi nejde nic. To ale není žádný důkaz, Dále. No vy jste se, co jsem našla. Novinka, nedávno o tom slyšela řeč. Podívejte se, čertouskou kůžu. Teta, onem to schovejte. Zrovna po té kůži vyhlásila generálka Raplová tůze velký pátrání. Bábě ne, ale ty generálce nedáme. To nejde. Jde fakt. Vypadá, jestli můžu poradit. Jo. Vy prej máte sušit na půdě vytelechanou kůži z ovecního kozla. Co kdyby jsme to té generálce vyměnili? A kam pak si chodil do školy, kudrnáči? Snad ne do kamejka. Víš, že jí to vyměníme. Teďka, honem pojďme na půdu a honem na zámek, ať jí to rychle vyměníme. Teda, kudrnáči, ty moje hlavy kudrnatá rozhodca. Sakra brýle, tak za takovouhle pusu bych měl i jinačí nápady. Máte jakože nepete. A do třetice by to nešlo? Tak ale naposledy, pro dnes. Tak, a teď je ten správný čas, abych vám řekl, jak to všechno dopadlo. To víte, že Švéd z Klabánek s tetickou Jejdákovou pozdní kůži na zámek přinesl. Byla z toho veliká sláva. Nikdo nic nepoznal a pak z té kůže musel Klabánek udělat vojenský hubek. A ze zbytků potom přišel každému vojákovi do boty maličký kousek té kozlí kůže. A když bylo všechno hotovo, vytáhli svůj bubnek do války proti proužkovanému království. To vám byl pohled. Všichni, co se přišli podívat, se smáli, až se za břicho popadali. Celá armáda totiž místo pořádného pochodování poskakovala jako kozy. To se ale nelíbilo ani panu králi, ani té potomlé Raplové. Chtěli těm posměváčům nahnat strach a tak poručili uhodit do toho bubnu rohovou paličkou. A vůbec, no jen si představte, namísto toho, aby zabouřil, zahřměl a zaburácel, jenom zamečel jako koza. A k tomu ještě utrousil pár bodů. No to byla ostuda. Celé království se těm dvěma smálo tak, že oba dva s ostudou sekli. Prý pořád ještě hledají tu čertovskou kůži. Však my víme na co. Vidíte. Hledat? Ježiši, to tady máme bordel. Takže má televizi, že si můžeme dovolit. Hledat, někde tady těch složek musí být. Vaše veličenství, prý tady okolo chalupy obíhá čert bez kožichu. A to já to znám, že je to čert. Má rohy. Poznám? Jasně. Poznám? Nic nepoznám. Nepoznal ani kůži z kozla. To byla ostuda. Vaše milostí, vaše veličenstvo, kde jsem? Jo. No, Švec přeci. My si tady na ně počkáme, chytíme ho, svážeme ho a budeme ho mučit a letat tak dlouho, dokud nám neřekne, kde ta čertí kůže je. Dobře, až sem přijde, tak po něm skoč, aby si na nás moc nevysvětlil. Ale, koho se to čerty nesou, co pak vám sem přivádí milosti, snad vám neteče domov.
No aby neteklo, když se minule pěkně odflá. Nechte si ty drzosti, nevíte, co vás čeká. Šatlava, vězení, lanovorna, tam se toho najde. No tak Rakl, co se děje? Tak vy jste si troufli na bezbranného, skákalého člověka? Vylouchové. Složno, oba pěkní darebáci, podívejte se na ně, chtěli by válku, dali jim přivádět bídu, smrt a hlad. Čert, aby je oba vzal! Tady jsem. K vašim službám. Jejda, tak to jste mi udělal velkou radost. Vždyť já se můžu vrátit do pekla a to klidně i bez kožichu. Když jim přivedu takovéhle dva dárečky, tak pošlapem vy, nestárci. Což na vás všechny čekají. On to snad ne. Tak já ho tady celý čas krmím, mlíčkem napájím, pusinky rozdávám a on se ztratí. Ani slovíčkem nepoděkuje. A to jsem si myslela, že jsem mu už taky za srdíčko drávkem uvázla a že už u nás zůstane. Ale on nic. Ale já to tak nenechám. Já si za ním do pekla tu cestičku najdu a pěkně mu to všechno vytmavím. Tak vidíte, už to všechno vypadalo dobře a zatím se nám do pohádky zase zamotali ty dva darebáci. Ještě, že se dostanou tam, kam patří. Ale co bude s Chudnáčem a Madlenkou? To už přece každý dávno poznal, že si ty dva mají rádi. A najednou se jim ta jejich láska takhle pomotá a zašmodrtá. Nedá se nic dělat. Musíme jim zase trošičku pomoct. Snad už je to dneska naposledy. Tak se dobře dívejte. Ne, jsme
to budu žalovat Čechova. A ten si přichází Lucifem takovým tím svým mama je státním krokem. Vypadá jako anděl. Prosím, on voní. A je umytej. Pozor. Co je to za příšeru? Pozor. Tenhle tvor mi připadá náhodou známé. No, kdyby to mělo kožik, řeknu, že to bude náš. Jdeme hrát na tu karou. Co děláš v pekle? Bez kožiku. No víš, že se nesmíš. Já to řeknu. Já ho nechci, když on není chlupaté. Ale taky ne. Ale, co to slyším? Tady se chce někdo použít proti pekelným zavedeným pořadkům? To má být jako nějaká revoluce, nebo co? Vůbec, co tady strážíš v té košili? Si hraješ na anděla? Nemáš koží. Už ať si z pekla venku! Šéfe, prosím, Kudrnáč přinesl do pekla 2 lumpy. A než zatopíme tady řečici pod kopem, tak se mě zavřel do pekelního kriminálu. No tak Kudrnáči, prosím mi teda dost. Hned mám lepší náladu, ta žáha mě přestala pálit. Máš nějaké přání, já ti ho splním. Máš se ženit, tak to bude pro tebe můj svatební dár. Tak, jedenáctku, Lucifer, výsosti, kdybych si nemusel brát na tyhle hromnici. No, svatba musí být. Svatbu chceme svatbu. My si musíme svatbu. Počkejte. Co tady tak dělá? To by vám nebylo třeba čelý to. A ani mě. Vždyť já ho mám ráda. A já tebe taky, Madlenko. Počkejte od sebe, můžete. Tady v knize osudu je napsáno, že se bude hromnice vdávat a za muže si bere. Madlenko, pojď se podívat, tady dole to je napsáno. Tady je psáno, hromnice se vdává a za muže si bere. Kudrnač. Štětina. Ale přece bylo napsáno, že Kudrnače. Já vás spadla. Počkejte, já jsem to tady měl, tady dole, slepený. O Kudrnačovi se tady samozřejmě píše taky, ale stojí tady psáno, že za to, že přivedl do pekla ty 2 velký lumpy, grázny a verváky, tak za to musí peklo splnit jedno, ale veliký přání. Tak Kudrnači, jaký to máš přání? Vymělni se, plus? No, od kochtání máme kakejze. Já bych se chtěl vrátit. Tadyhle k Madlence. Tak jo, obrátíš. Nech se stane, ale musíš nám tady nechat ty svoje čertovské rohy, kudrny a ocas. Ten čertovský ocas, samozřejmě, který jste mysleli. Aby jsme něco do začátku, tak ti za to nasypeme plný pytel pekelného štěstí. Nepředali jsme se. Já jsem to snad štědrostí nějak přehnal, jo. Já chci taky. Tak si to
Vítej, Nyčo. Tak